Hezký dobrý den, milé posluchačky a posluchači. Zdraví vás Vítek ze studia Tapin Radio na svobodném vysílači CS v cyklu pořadu Hovory u Kláposnice, který si můžete naladit vždy každé pondělí a středu od 19 hodin. Dnes u nás přivítáme Ladislava Novotného. Pane Novotný, vítejte u nás. Dobrý den, děkuji za přivítání. Ladislav Novotný vystudoval religionistiku, obor Evropská kulturní studia a procestoval řadu muslimských zemí, Jordánsko, Saudskou Arábii, Egypt, od Káhiry po chrámy v Abu Simbelu, také celou Palestinu, Maroko a v neposlední řadě také Turecko. I když se téma nebezpečí šíření islámu v Evropě z mnoha úhlů pohledu na svobodném vysílači řešilo nesčetněkrát, stále se setkáváme s lidmi, kteří toto nebezpečí jaksi nechápou, nerozumí mu nebo ho zlehčují. Typicky nejsou tady, nevyvolávejme paniku. Mnozí si usmysleli, že nebezpečí šíření islámu v Evropě budou okázale ignorovat, zesměšňovat nebo dokonce popírat s tím, že islám jaksi sám zmizí, lekne se a uteče. Dnes více než kdy jindy je nutné definovat prvky totalitní ideologie, stejně jako nacismus nebo komunismus. I zde se totiž vyskytovali tzv. Hodní slušní lidé, kteří by nikomu neublížili. Jenže v těchto totalitních režimech vždy převzala vůdčí úlohu ta silnější, radikálnější skupina, která třímala otěže moci a udávala směr společnosti. Ať to byl Hitler u nacismu, Mussolini u fašismu nebo Stalin u komunismu. U islámu jsou také ti tzv. Hodní slušní lidé, ovšem stejně jako u komunismu či nacismu, tak i u islámské ideologie bude přebírat vůdčí úlohu a určovat směřování společnosti ta silnější, radikálnější skupina. Je na čase si tuto historickou pravdu konečně uvědomit, abychom si uvědomovali nejhrubší chyby, díky kterým se většina Evropy topila a koupala v krvi. Nesmíme dovolit našim elitám, aby se tentý scénář opakoval a je na čase tvrdě říci, že chceme masovou repatriaci muslimů, se kterými se pojí stále větší a širší výskyt teroristických útoků na starém kontinentě. S panem Novotným se pokusíme tyto prvky nebezpečí šíření islámu v Evropě rozebrat na základě jeho přímých zkušeností z cest po islámských zemích. První polovinu pořadu tady budeme věnovat Evropě a druhou polovinu zaměříme na zážitky a zkušenosti z cest pana Novotného z jednotlivých muslimských zemí. Tak, pane Novotný, co vás přivedlo vůbec k myšlence, kdy jste se začal zaobírat nebezpečím šíření islámu v Evropě, nebo kdy jste vůbec přišel na to, že islám představuje to nebezpečí pro Evropu, ať demograficky, kulturně, popřípadě z dalších pozic? Tak já jsem vlastně začal studovat filozofickou fakultu už jako velmi dospělý muž a mohli jsme si vybrat okruhy a nejdřív jsem si říkal, vyberu si politologii, ale potom mě hodně zaujala právě religionistika. Takže vrhnul jsem se na tu religionistiku a porovnáváním prostě všech těch historických zkušeností a porovnáváním vším, co jsem se o islámu dozvěděl, ať během studia, ať potom během mých cest, tak musím říct, že jsem dospěl k názoru, že islám je skutečně nekompatibilní s naší kulturou a se vším, co jsme si vybudovali, s našimi svobodami, s naším přístupem k životu je islám nekompatibilní. A v roce 2010 u nás byl předmět, nazýval se Praxe projekt a v rámci toho jsme měli napsat prostě nějakou práci, nebylo to úplně, jako kdyby člověk obhajoval nějakou diplomku nebo bakalářku, ale musel si ji obhájit. No a v té době mě napadlo, tolik si toho procestoval po těch islámských zemích, když zkusím napsat prostě nebezpečí šíření islámu v Evropě jako práci do tohoto předmětu a bylo to v roce 2010. Takže už od tohoto roku jsem pozorňoval na to, že ten islám má opravdu expanzivní charakter. Možnost, charakter a ty možnosti, které jsou mu dány naší svobodu myslností, tak ty mu to jenom umožňují. A je fakt, že za začátku mě řekli na univerzitě, to neobhájíte, tuhle práci, protože univerzita je multikulturní instituce a tohle prostě není možné. A já jsem si to přesto prosadil a po obhajobě mi to střesoucí se rukou vedoucí komise předával a říkal, nechte to vydat, ať to každý čte. Tak to je výborné. To znamená, že ta atmosféra nebo klima ve společnosti, když porovnáte současné vypjaté ohledně jakéhokoliv
jakékoliv negativní konotace spojované právě s islámem je vnímáno jako rasistická nebo xenofobní tendence. Tehdy ta atmosféra byla, řekněme, tolerantnější, benevolentnější v rámci kritiky islámu. Byla, my jsme o tom islámu, nebo většina lidí o tom islámu moc nevěděla, ani o něm moc nepřemýšlela, bylo to jaksi všechno, to bylo daleko, všechny ty konflikty se nás nedotýkaly, přesto já jsem v rámci téhle práce zjišťoval, jak je na tom Evropa. A už tenkrát jsem přišel na to, že vlastně v Itálii třeba zakázali kříže na školách jako náboženské symboly a tak dále, a že to všechno vlastně směruje postupně k tomu, že ten islám se tady bude chtít uhnízdit. A je fakt, že ta rychlost, jakou se to děje, tak ta mě překvapila. To je asi jediný, s čím jsem opravdu nepočítal. Ten váš vizionářský charakter té práce v roce 2010 předznamenával samozřejmě ten expanzivní vývoj, který samozřejmě velmi prudce akceleruje. Zkusme se podívat na, řekněme, vyšší porovnost muslimů na starém kontinentě v porovnání s původním domácím obyvatelstvem, tedy s námi. Muslimů je na celém světě 2 miliardy 150 milionů, což jsou data z roku 2014, která uvedl prestižní Carnegie Endowment for International Peace. Tento počet stoupá ročně o 1,84%, tedy o 37 milionů muslimů každý rok, což je přírůstek zhruba 100 tisíc muslimů denně. Tento přírůstek vzniká většinou v zemích, kde jim stát nedokáže zajistit, zabezpečit obživu. Lze tedy předpokládat, že oni budou chtít odejít právě nebo odcházet právě do Evropy. A nezávislý Pew Research Center už v roce 2012 odhadoval, že 15 až 20% muslimů, potenciálních migrantů, jsou sympatizanté tehdejší Al-Kaidy dnešního islámského státu. To jsou výstupní data renomovaných výzkumných center, takže se nebudeme s nikým dohadovat, jestli je to pravda nebo není, prostě jsou to oficiální data. Jaká je dnes porodnost muslimů v poměru k domácímu obyvatelstvu v Evropě? Stoupá strmněji, myslíte, tato křivka, než kdy dříve, nebo máte to nějakým způsobem ozdrojované, zjištěné? No, i tohle jsem zjišťoval. Ono, já jsem vlastně tu kapitolu tenkrát nazval takovou větou Kadáfího, že největší zbraní, naší zbraní jsou dělohy našich žen. Jo, už tenkrát prostě Kadáfí věděl, že oni nás dokážou tu zvýšenou porodností převálcovat. A když se podíváme, co se stalo v Kosovu od 20. let minulého století, tam probíhala hodně velká imigrace Albánců, což jsou samozřejmě muslimové. Oni vyšší porodností a neustálou imigrací dokázali prostě za chvíli přehlasovat původní obyvatelstvo, a co se stalo s Kosovem posléze, tak všichni víme. Takže ona, ta arabská porodnost, nebo ta muslimská porodnost, je vyšší už od Izmaila. Jo? Už v Biblii, kdy vlastně v Biblii člověk zjistí, jak jsou si Židé a Arabové, jak jsou si příbuzní, že vlastně Abraham měl ženu Sáraj, a tam měla svou otrokyni Hagar, a když mohla mít Sára děti, tak řekla Abrahamovi, aby měl dítě s Hagarou, a ona měla Izmaila. A to byl vlastně podle Bible, podle starého zákona, to je předchůdce toho arabského zákona, arabského národa. A potom ale ona odchází, Hagar, a když se vrací zpátky, protože jí archanděl řekl, musíš se vrátit zpátky a být poslušná své paní, budeš matkou velkého národa, tak se vrací. Mezitím ale otěhotněla i ta stará Sára, a tam měla Izáka, což je vlastně předchůdce Židů. No a víme, že vlastně už potom ten příběh Izmaila se vlastně rozvíjí v Koránu, a víme prostě, jak řekněme, početně prostě dokázali převýšit to židovské obyvatelstvo. V čem spočívá ta výlučnost nebo unikátnost islámu v otázce porodnosti? Je to pouze tím, že u jiných civilizací závisí na oboustranném souhlasu těch partnerů k tomu samotnému aktu, zatímco u islámu záleží pouze na partnerovi, pouze na muži. Tedy záleží to pouze na tom, nebo tam hrají roli ještě další faktory?
proč se islám vyznačuje právě tou vyšší porodností? Já si myslím, že ta vyšší porodnost je v podstatě u každé jakoby méně vyvinuté společnosti, jo, je vždycky vyšší. Ale je fakt, že tady o tom rozhodují muži a oni muži chtějí prostě mít více dětí. Jo. Chtějí hlavně kluky. A je zajímavý, že třeba v Egyptě, když jsem byl poprvé v Egyptě, nevím, jestli to bylo na začátku tisíciletí, tak jsem se dostal do takzvaného města mrtvých. To byl obrovský hřbitov, na kterém žili lidé z jižního Egypta, kteří se v době revoluce v Egyptě, která byla někdy v 54., tak se houfně stěhovali do severního Egypta za lepším živobytím, a protože se lepší živobytí nekonalo, tak se uhnízdili všichni v té největší chudinské čtvrti, a to bylo právě na tom hřbitově. Mm. A tomu se vždycky říkalo město mrtvých. No, oni tam bydleli v těch hrobkách, které vypadají jako takové malé domečky, tam jsou normálně nastěhovaní, a když majitelé těch hrobek chtějí tam někoho pochovat, tak oni mají za povinnost se vystěhovat, všechno, oni tam prostě zahrabou tam nebo pochovají toho svého zemřelého a oni se tam nastěhují zpátky do toho, a dokonce soud egyptský, tenkrát, když jsem tam byl, tak nějak to bylo čerstvě, rozhodl, že tento postup, že je prostě legální, a vláda jim tam zavedla elektriku. Sice kanalizace tam nebyla, ale elektřina tam byla v těch hrobkách. Já vím, že na začátku tisíciletí byl počet egyptského obyvatelstva 64 milionů, zatímco dnes už je to 91 milionů, a to pouze za 15 let, takže tady si můžeme dokumentovat a dokládat, jakým způsobem demograficky vzrůstá početí populace jednoho národa, co potom s celým arabským světem. Oni měli, je fakt, že oni ti, kteří přišli z toho chudého prostředí, tak měli 10 dětí. Jo, ti, kteří žili v té Káhiře jako starousedlíci, tak měli třeba 3-4 děti. Jo, takže je prostě, čím to byla ta skupina chudší, tak tím víc těch dětí měli. No, bylo to zajímavé. Mm-hmm. My se koukáme na to, jestli ty děti uživíme, jestli jim dáme vzdělání. Přesně tak. No. Jo, a jaký budou mít naše děti život, takže radši máme 2 a těm se věnujeme, než abychom jim měli 10 a nemohli jim dát to, co by si zasloužili. A myslíte právě, že ten vysoký počet dětí převážně v chudších částech populace vzniká tím, že oni nedomyslí v podstatě budoucnost těch dětí, anebo to vnímají jako jakousi pojistku pro stáří, aby je ty děti uživili potom, až nebudou moct uživit sami sebe ti rodiče? To je asi jedna z největších předností islámu. Oni ty děti mají v povinnostech starat se o své rodiče. Jo, tady v těchto končinách je takový pořekadlo, že matka uživí 10 dětí, ale 10 dětí matku neuživí, ale tam je to v povinnostech a v tam při mešitách jsou takové ty základní školy, nazývají se madrasy, a v těchto školách je právě učí vedle teda islámu, tak je učí taky k tomu a k té milosrdnosti, aby prostě dávali tu almužnu, a zároveň, že jsou povinni se o své rodiče starat. Takže rozdíl mezi madrasou a naší školou v určování těch hodnot, které si potom přenášíme do dospělosti, je právě inklinace k tomu rodinnému způsobu života. Ano, ono v tom islámském světě prakticky neexistuje veřejný prostor. Jo, to je to takové zajímavé, oni tam žijí prostě v těch domečcích, vypadá to z našeho pohledu jako uspořádání, jako pláství, jo, prostě je to všechno takové jakoby natěsnané, ale nemají obecně, ani nepotřebují nějaký veřejný prostor na nějaké vyjádření. Ten veřejný prostor tam je vždycky tvořen tou mešitou, tou společnou modlitbou, a jinak prostě ho nemají. Třeba jsem se setkal v Palestině s veřejným prostorem, to bylo náměstí v Betlémě, tam byly stabilně i takové ty zábrany, jo, kterými se vlastně nějakým způsobem ohraničuje ten dav, ale to bylo tak jakoby výjimečně. No. V čem jsou tedy muslimové odlišní od nás? Protože
Ono se neustále poukazuje na určitou nekompatibilitu, nesourodost, neslučitelnost islámu s naším civilizačním okruhem. Pojďme si tedy určit, jaké jsou ty hlavní pilíře islámu, díky kterým není možná koexistence Evropy, evropské civilizace, evropské populace s islámem. Tak jaké hlavní pilíře to jsou? Já myslím, že když teda nebudu brát v úvahu třeba ten pilíř, který je tvořen prostě tou dobročinností, jo, tak oni říkají, že samozřejmě jediný Bůh je Alláh a Mohamed je jeho prorok a kdo zatouží po jiném náboženství než po islámu, nebude to od něj přijato a v životě příštím utrpí prostě velké škody, ať od lidí, ať od andělů veškerých, takže oni samozřejmě nějaké konvertování k jinému náboženství, tak to oni prostě v žádném případě netolerují a neodpouštějí. Jo, takže tohle je třeba podle mýho názoru to nejpodstatnější. Jo, my u nás zvyklí jsme na svobody, známe lidi, kteří vyzkoušeli několik náboženství, několik filozofických směrů, tam se prostě tohle netoleruje. V žádném případě. A myslíte, že to tvoří pouze jeden z těch hlavních prvků, anebo jsou i doprovodné jevy, které znemožňují jakousi koexistence nás s islámem? Ty doprovodné jevy, chtěl jsem se podívat do Saudské Arábie, přemýšlel jsem o tom, ale já vždycky nosím křížek, jo, a panu Marii na hrudi a přemýšlel jsem, že tam vyrazím, ale ono tam to není povolený a přijde mi to trošku z mýho pohledu trošku jako zrádcovský, abych to odložil kvůli tomu, abych se šel udělat do Saudské Arábie, ale už jenom to, že se nesmí propagovat veřejně, že člověk nesmí nosit veřejně křížek, jo, je prostě pro nás by mělo být alarmující. Přesto prostě příslušník Saudské Arábie dneska v OSN zaujímá významné místo v otázkách lidskoprávních, jo, což je zajímavý, řekl bych, že to je prostě až neuvěřitelné. Ale kromě Saudské Arábie tu máme i třeba liberálnější muslimské země, kde je povolená propagace křesťanství. Například marocké úřady zakázaly výrobu, prodej a nošení burek, tedy oděvu, které muslimkám zakrývají celé tělo a ponechávají jen mřížku pro oči. Zdůvodnili to potřebou zvýšit bezpečnost v zemi s odvoláním na oběžník ministerstva vnitra. O tom v úterý 10. ledna 2017 tohoto roku podle agentury AFP informovala marocká média. Jak byste se stavil k tomuto? No, já jsem v Maroku byl, projel jsem po všech královských městech, mě Maroko hodně překvapilo. Jo, Maroko je velmi tolerantní země, já jsem tam hledal i křesťanské kostely, nevím, jestli jsem byl na těch správných místech, ale nenašel jsem je. A našel jsem jeden odsvěcený, ten byl v Kasablance, byla taková nádherná bílá stavba, taková prostě nějaká novogotika, viděl jsem to jenom z dálky, protože jsme tam jeli k mešitě Hasana II. Podívat se, tam nás tady za pořádný poplatek pustili. A u Maroka mě napadlo, že vlastně tam ten islám, myslím si, že oni vyznávají šítskou odnož islámu, protože ten jejich panovník Mohamed VI. A před ním Hasan II. Oni se chlubili přímou linií od Mohameda, že jsou prostě tu jeho potomci. A ten islám tam byl natolik tolerantní a natolik vstřícnej, že si myslím, že to je důvod, proč vlastně tam úplně vymizlo křesťanství. Aspoň takhle jsem to vnímal. Jo? Říkám, možná, že tam nějaký kostel je, ale na těch hlavních místech, který jsem prošel a docela po všech možných královských městech, tak tam jsem prostě na nic takového nenarazil. Jo? Ale je fakt třeba, že jsem tam narazil na židy, kteří byli ve čtvrti, jmenovala se Melach, byla to původní židovská čtvrť a nejenom vidím lidi, kteří tam chodí v těch kypách, v těch jarmulkách, tak to říkám průvodkyni, to jsou židé a
ona, co byla taky překvapená, tak si jich šla zeptat, pak se vrátila a říkají, no to jsou Židé, přijeli se podívat na místa, kde žili jejich předkové a hodně si pochvalují, že tady v muslimské zemi smí nosit jarmulky, protože doma by je muslimové zabili. A když jsem se zeptala, kde jsou doma, tak oni mi řekli, my jsme doma v Belgii. Tak vidíš, tady je docela paradoxní, že Belgie je v podstatě radikálnější než samotné Maroko. Ale ohledně toho Maroka, Maročanky v Rabatu například navíc protestují proti násilí na ženách a značná část marockých žen, dokonce zejména ve městech, už nenosí ani šátky. Když to porovnáme s těmi dvěma studentkami v rámci kauzy Ivanky Kohoutové, ředitelky prešovické školy Ruska, tak ty muslimky, které chtěly nosit šátek, se v podstatě hlásí k tomu teokratickému režimu v Saudské Arábii, nikoli právě k tomu marockému, kde tato povinnost není určena ženám. No, ona tam je hodně obyvatel, těch berberů. No a ty berberky tohle nenosí vůbec. Jo? Oni jsou takové jakoby docela svobodomyslné a nehodlají se vůbec jakoby takhle odít, vůbec ani nehodlají si zakrývat vlasy. Já jsem se tam s nimi i fotil a to Maroko je pro mě takové zajímavé, protože člověk šel a když šla nějaká žena, kterou jsem zaujal, což bylo zajímavé, ona byla schopná se kvůli mě vrátit, aby si mě prohlídla, jo, což prostě jsem nikde v jiné tomhle islámské zemi neviděl, jo, tam ty ženy, jo, jednou třeba se mi stalo v Káhiře, že jsem šel a šla proti mě žena v burce, ona nadzvedla tu burku, usmála se na mě a zase jí spustila rychle dolů, jo, bylo to tak prostě takovým bleskem, jo. Že jsem to viděl jenom já, bylo to takový zvláštní, no, ale tady, říkám, Maroko mě překvapilo, prostě tou svou tolerantností, nakonec člověk zjistí, že je tolerantnější než, nebo že ten život je tam tolerantnější než v Belgii, no, což je zajímavý. To už jsme tady řešili nesčetněkrát na Svobodném vysílači také, že v podstatě ty odloučené komunity paralelní společnosti v Evropě jsou mnohde radikálnější a ortodoxnější než domácí obyvatelstvo pocházející ze zemí, ze kterých oni přišli do Evropy. Ale chtěl jsem se vrátit zpátky k té Evropě, protože jsme si vytýčili směr, kterým budeme vést tento rozhovor, že v první polovině se budeme věnovat Evropě a v druhé polovině právě zamíříme do těch jednotlivých zemí, které jste navštívil. Do muslimského světa se v podstatě nikdy nekonala žádná masová migrace z Evropy nebo z jakéhokoliv prostoru euroatlantického, zatímco do Evropy jsme svědky totálního nájezdu. Jen pro ilustraci ocitujme tajnou zprávu německé rozvědky, která byla získána deníkem Bild, který z ní ocitoval některé pasáže a mimo jiné se v ní praví, že existuje nejméně 5,95 milionů migrantů v zemích kolem Středozemního moře, kteří se snaží dostat do Evropy. Jen v samotném Turecku jsou připraveni podle této tajné zprávy německé kontrarozvědky na cestu do Evropy 3 miliony lidí, v Libii je to 1,2 milionu migrantů, připravených k cestě přes Itálii a další k něm neustále přibývají, zejména ze střední části Afriky, z Mali a Nigeru. Podobným číslům dochází i Evropská pohraniční agentura Frontex a ještě horší prognózu vypracovala rakouská vojenská zpravodajská služba, která v týdnu mezi 8. až 14. květnem 2017 uvedla, že do roku 2020 bude Evropa čelit přílivu až 15 milionům migrantů. Tady máme opět oficiální data a informace, o jaký apokalyptický pogrom se skutečně jedná, protože pro mnohé lidi je to pořád cosi jaksi abstraktního, neuchopitelného, nemožného, čistě jenom proto, že nejsou u nich před barákem nebo na zahrádce, nelezou jim přes plot. Takže abychom se vrátili k islámu a jeho neslučitelnosti s námi, jak nás vidí islám z pohledu samotného islámu, když porovnáme právě tuto migraci? Proč k nám vůbec chtějí? Oni nás nevidí jako dobro, jo? Protože my to, co činíme dobro pro ně, tak to činíme z toho důvodu, že nám to Alláh nařídil. Jo? Oni nevnímají prostě naši společnost jako společnost dobrou, jako společnost vstřícnou. My jsme vstřícní proto, protože to máme nařízené od Alláha, abychom jim sloužili, jo, neboť oni jsou prostě ti muslimové nositelé náboženství, které má vyšší váhu, které má vyšší hodnotu, jo, takže já si vůbec nedělám iluzi, že by nás nějak milovali za to, že tady přijímáme a že jim dáváme obživu. Ono je to vidět ve Francii, tam jsou nejradikálnější muslimové jsou v třetí generaci a teď se
zamyslíme, proč. No, v první generaci tam ten muslim přijde, dostane tam to, o čem se mu doma ani nesnilo, a ve své podstatě je uspokojený a pořád je to muslim. V druhé generaci už je trochu zapomenuto to, proč tam ten jeho otec přišel, ale na druhou stranu, protože není schopen se většinou vypořádat prostě s tím tempem prostě té západní společnosti, tak končí na okraji té společnosti a začíná se vůči ní vymezovat, ale pořád je to muslim. Ve třetí generaci už je dávno zapomenuto, proč sem ten předek přišel, ten jeho děd, ale naopak zůstává jenom prostě ta frustrace z toho, že je na okraji společnosti a na této okraji společnosti on má jednu jedinou touhu zničit společnost, která přijala jeho předka, jeho prapředka. Takže já si prostě nedělám iluze o tom, že by nás za to, že tady přijímáme, nějak milovali. Ono to není z mý hlavy, napsal to Roger Scruton ve své knize Západ a ti druzí, Globalizace a teroristická hrozba, a to byla jedna z knih, z knížek, z které jsem vycházel při psaní té mé práce, a kdo si chce přečíst něco o islámu, tak tuhle knihu opravdu doporučuji. Mnozí relativizátoři islámu a nebezpečí islámu spatřují jev, kdy jsou muslimové vyčleňováni na okraj společnosti, zapříčinění námi, že my jsme ti původci, my jsme ti, kteří je odsunuli na okraj společnosti, protože už je nepotřebujeme v rámci továren, v rámci výroby, v rámci těžby uhlí a tak dále. Už je v podstatě nepotřebujeme, to znamená, že oni jsou vykořeněni, nemají práci. Ale na druhou stranu to náboženství tady v podstatě sehrává velmi signifikantní roli, protože si vezmeme společnost OKD u nás na Ostravsku, která zkrachovala, Důl Paskov, že, a tak dále. Ti horníci v podstatě nemají taktéž práci a jsou vyčleněni na okraj společnosti tím, že nemají už ve svém věku 40-50 let možnost, jakým způsobem se rekvalifikovat, nebudou dělat ITáky, nebudou dělat počítačové programátory a tak dále. Nemohou se rekvalifikovat na nějakou práci, po které zrovna v tom kraji je scháňka. Je to úplně tentýž případ a nad těmi naši relativizátoři islámu a nebezpečí islámu v podstatě mávnou rukou, že to mají rekvalifikovat, je to jejich problém, ať se rekvalifikují. Ano, tady to vůbec žádný problém není. A proč se ten týčmetr neuplatňuje na muslimy, kteří pokud ztratí práci v podobném odvětví, tak se mohou také úplně stejně rekvalifikovat. Proč je takový soucit s muslimy ve Francii, kteří jsou odsunuti na okraj společnosti, a žádný soucit se neprojevuje s našimi horníky? On ten soucit se neprojevuje ani s našimi dětmi. My tady sbíráme víčka, teď ano, zrovna ano. U nás ve vchodě je krabice, každý pátek se sbírá, je to pro nějakou dívenku, která skončila v komatu, malý dítě, a na druhou stranu prostě jsme schopni léčit prostě děti z těch migrantů zdarma. Já mám rád všechny děti, jo, mě je líto, upřímně je mi líto každého takového tvorečka, jo. Na druhou stranu ovšem chci říct, že ti, co jsou naši, tak ti si to zaslouží předně, jo, protože kdysi na filozofické fakultě probírali jsme altruismus jako nejvyšší formu dobročinnosti, a člověk nakonec zjistil, že vlastně altruista je sobec vůči sobě sama a sobec vůči svým blízkým, protože tím svým altruismem, tou touhou prostě dávat všem ostatním, připravuje sebe a připravuje své blízké prostě o to, co rozdal. Jo, já prostě tohle, zamyslel jsem se nad tím, taky jsem měl ten pocit, jak je dobré, když je někdo takhle zaměřený, ale není to dobře. My jsme se tu bavili také, nebo načili jsme tu téma svobod za každou cenu a našem ustupováním za každou cenu, jen abychom se vyhli konfrontaci, tak si opět ocitujme pár oficiálních informací. Velká Británie odpárala svým policistům ve smíšených čtvrtích z rukávu britskou vlaječku, prý aby neuráželi nevlastenecká etnika. Spojené státy. Vánoční prázdniny některé školy raději oficiálně přejmenovaly na zimní prázdniny, protože pojem Vánoc urážel muslimy, a také se ruší vánoční výzdoba ve školách, aby neurážela muslimské děti.
Islámská španělská asociace se domáhá na magistrátu ve španělské Lejdě, aby město vyhláškou zakázalo lidem cestovat se psy autobusem a také chodit se psy po ulicích tam, kde se pohybují muslimové, protože pes prý muslimy jako nečisté zvíře uráží. Italské ministerstvo by mělo z povinných školních osnov vyškrtnout božskou komedii Dante Alighieriho. To doporučili odborníci z poradní organizace při OSN. Podle nich kniha šíří nenávist vůči židům, homosexuálům a muslimům. Božská komedie, mistrné dílo středověké literatury a jeden z pilířů italských vzdělávacích programů je urážlivá a diskriminační, a to jak jazykově, tak i obsahem. Tvrdí to členové organizace Geruš 92, která má status zvláštního poradního orgánu ekonomické a sociální rady. Německo, příklad. Oficiálním požadavkem strany zelených, jejíž předseda je Turek, je jedna sloka německé hymny v turečtině. Ve Švýcarsku zase muslimy urážela švýcarská vlajka, chtěli ji změnit, což se jim naštěstí nepovedlo, ale tady se nabízí zcela zásadní otázka. Proč si muslimové vybrali pro svou imigraci evropské země? Proč se přistěhovali sem? Když je tady tak všechno neskutečně uráží, vším jsou pohoršeni, když chtějí všechno přetvářet k obrazu svému, co to je za civilizaci, že pořád nikomu něco vyčítají a že pořád hledají odpovědnost u jiných, jen ne sami u sebe. Když jste tu právě narážel na to, že islám nás nevidí jako dobro, protože je přijímáme v rámci migrace. Proč migrují právě sem? Já si myslím, že oni migrují právě sem, protože my jako civilizace na vyšším stupni, my jsme na vyšším stupni, co se týče svobod, co se týče našeho přístupu k životu, k ženám, my se nedokážeme bránit. Jo, vždycky v životě se ten slušný člověk tomu prostě neslušnému, tomu řekněme míň morálnímu hodně těžko brání, protože jinak uvažuje, jo, hledá prostě v něm to dobré, když tohleto zlo to se zabývá prostě hlavně, aby jemu bylo co nejlíp. Je to zvláštní, my jsme tohle probírali kdysi, nebo teda před pár měsíci, měl jsem setkání jednak teda s doktorem Pelikánem a jednak teda s profesorem Kellerem, což je europoslanec, a on mě přivedl na takovou, on teda jednak to řekl to, co jsem věděl, že vlastně oni to ti muslimové dělají salámovou metodou, že jo. Oni přijdou prostě a zdálo by se, že jsou spokojeni, ale nejdřív se jim nelíbí, že jak si by měli jíst vepřové, takže v první řadě prostě pro nás připravte něco, co není vepřové, kde se to ani nedotklo vepřového. Potom chtějí halal na školách, potom chtějí, aby vůbec se navařilo vepřové. Jo, a byla tam vedle teda pana Pelikána, tam byla ještě nějaká doktorantka z jakési filozofické fakulty, už se nepamatuju, a ona říkala, to je všechno o dohodách. My se s nimi musíme dohodnout, jo, na způsobu života a na té toleranci. A já jsem jim říkal, podívejte se, ale my se s nima dohodneme na jedné věci. A oni salámovou metodou požadují další dohodu, protože tahle už jim nestačí a další. Jako tohle nikdy neskončí, dokud tady nebude islám, dokud tady nebude šária, prostě tohle neskončí. V podstatě o čem my se máme s nimi vůbec dohadovat, když my tu máme v rámci určitého kritéria nastavený náš společenský život, sociální život, určitá dogmata, společenské zvyklosti, tradice, kulturní záležitosti. Na čem my se vlastně s nimi máme dohadovat vůbec? My se s nimi dohadovat musíme, protože my máme náboženské svobody, že jo? A do těch náboženských svobod prostě musím říct, bohužel, patří i islám. Byť já si myslím prostě, že hnutí, anebo doktrína, anebo prostě náboženství, které je ve své podstatě netolerantní, jo, by se nemělo dovolávat tolerantnosti. Jo, prostě tohle je z logiky věci, tohle z logiky věci prostě nemůže fungovat. A v rámci těch náboženských svobod, my tu máme sice náboženské svobody, nikomu nebráníme, aby vyznával islám, ale v případě, kdy jeho nároky začnou přesahovat a prolínat se svobodami našimi, například školy, tělocvik, oddělené tělocvičny, kluci a dívky, nebo jídelny, anebo další požadavky, které muslimská komunita směruje, a to v tom smyslu, že chtějí zvláštní místnosti přímo v interiéru budov škol vyčlenit pro modlitby a tak dále. To znamená, do jaké míry máme tolerovat náboženské svobody v zásahu do svobod našich? Já vždycky říkám, kde začíná svoboda jiná?
jiného končí svoboda moje. Jo? A já sám prostě byl jsem takhle vychovávaný. Já po 10. hodině, nebo spíš já to dělám i po 8. hodině, už tady v bytovce neperu, protože prostě ta pračka je slyšet. Nebudu těm lidem, to já prostě nikomu nezasahuju. A to též budu čekat prostě od sousedů. Jo? Ale pokud se toho nedočkám, pokud budu mít nepřizpůsobivý sousedy, kteří budou pouštět hlasitou hudbu, tak můžu zavolat policii, policie přijede a oni to možná stlumí pro tu chvíli, pak to zase zesílí a ve své podstatě já, který jsem schopen ty svobody druhého ctít, tak jsem na tom bitej. A stejně tak prostě naše společnost, která je schopná ctít svobody jiného nebo jiných, ctít svobodu prostě těch muslimů, náboženskou svobodu, bude na tom bita a je na tom bita. Jo, tohle já vždycky říkám, je to samé, jako kdyby sem přišla nějaká náboženská skupina, jejíž nějakým náboženským rytem bude pojídání mrtvých a my bychom to měli tolerovat, protože je to jejich náboženství. Jo? Já si myslím, že islám by měl být podrobený takovému rozboru, aby prostě se řeklo ano, on je skutečně s tím, co my tady máme, je nekompatibilní. Prostě pokud tady budeš chtít být, islám vyznávat nemůžeš, protože do této společnosti tahle nesvobodná doktrína nepatří. Ale před chvilkou jsme se tu právě bavili o náboženských svobodách. To znamená, ještě je to náboženství, pokud nebyl islám podroben dostatečně kvalifikovanému rozboru pro to, abychom mohli oznámit, že islám není náboženství, je to doktrína. Takže zatím tedy budeme stavět na tom, že islám je náboženství. To znamená, že podléhá svobodě náboženství. Ano, jistě. No, to je právě to, říkám, ale když se tady objeví nějaká náboženská skupina, kteří budou kanibalové, tak přece nemůžeme jako tohle přijmout. A jestliže islám má, řekněme, nezakazuje sexuální styk s dívkami, kterým je 9 let, jestliže islám nutí prostě ženy k ženské obřízce, jo, což je mrzačení, jo, a jestliže islám prostě netoleruje jiná náboženství, prostě vidím to jako nesvobodu. Já to takhle vidím. Ale co když necháme svobodu růst? Nebude tím docházet k růstu a bujení islámu v Evropě? Jednoduše svobodu lze uplatňovat právě pro ty obyvatele, nebo pouze pro ty obyvatele, kteří jsou ochotni a schopni dodržovat jejich základní pravidla. Přesně to, o čem jste mluvil. Nicméně stoupenci a zastánci islámu mohou říct, že svobodu určuje většina, což je základní charakteristický rys svobody a demokracie, demokratické volby, že svobodu určuje většina. Čili pokud muslimské obyvatelstvo demograficky přečíslí původní domácí obyvatel, stanou se oni tou většinou. Co na tom, že výdobytky svobody rozcupují na kousky? Není tohle typický znak totalitní ideologie využít svobodu a demokracie jako výtah k moci a potom svobodu a demokracii zničit, podobně jak to udělali třeba nacisté? Nepochybně, ale my na to nebudeme mít ani žádný nástroj, jak tomu zabránit, jo? Protože v tomhle, jak my jsme si to vybudovali, jak jsme si to postavili, tak ten nástroj mít nebudeme, ale zase na druhou stranu my o ty svobody nechceme přijít, že jo, takže prostě jak říkám, musí to být podrobeno takovému zkoumání a to rozhodnutí, ponechme to třeba právníkům, jo, ponechme to právníkům, kteří by řekli, ano, prostě podívali jsme se, jo, a vidíme, že ten islám skutečně takhle, jak je pojat, nemůže prostě tady existovat. Nebo v naší společnosti koexistovat prostě s námi. Nemůže. Oni se ti lidé prostě dopouštějí těchto a těchto zločinů, protože pedofilie je zločin, jo, oni se dopouštějí mnohoženství je zločin, jo, a brání někomu v praktikování jiného náboženství je zločin, jo, takže, nebo přečin. Takže samozřejmě
Tady bych viděl cestu. Jo. V souvislosti se vzrůstajícím počtem teroristických útoků vystává otázka obrany. Jaké jsou v podstatě potíže s obranou nebo řekněme rozdíly mezi tím, kdo se brání a tím, kdo útočí? Když naše obrana pracuje bez chyb, neznamená to nic jiného, než že jen odrážíme útoky. Odrazíme útok, agresor se znovu a lépe připraví, zaútočí znovu, my opět odrazíme útok, tak dlouho, až se mu jednou podaří naši obranu prolomit, prorazit. Je jenom otázka času a štěstí, zda uspěje na 4. pokus nebo až na 20. pokus. Ve prospěch agresora hovoří i to, že nemusí vynakládat žádné zdroje na vlastní obranu. Jemu vlastně nic nehrozí. Jo? Může se v klidu připravovat, vymýšlet nové způsoby útoku, testovat různé strategie, taktiky, čekat na nejvhodnější čas. A pokud opět odrazíme, nepředstavuje to pro něj žádné neštěstí. Prostě to příště zkusí jinak. A tak z toho jednoznačně vyplývá, že kdo se chce ubránit, musí být připraven útočit, protože pokud nezaútočíme my první, tak nebudeme mít žádnou šanci ubránit se postupně tímto salámovým metodám. Tohle je pravda. Já jsem jednu kapitolu v té práci nazval Sivis pacem parabellum, chceš-li mír, připravuj válku. A my opravdu prostě musíme být na tu válku připravení. A já jsem si tohle třeba ověřil v Egyptě, nevím, jestli už to můžu říct teď, nebo jestli to necháme až na tu druhou část, ale... No, možná to načneme a potom to rozvedeme třeba v druhé části. Ale v tom Egyptě jsem si krásně ověřil, jak zajímavé bylo, když Mursí převzal vládu a jak se tam ti křesťané začali bát. Jo, tohle prostě a musím říct, že jsem se i s některýma z nich, že jsem si i povídal a bylo to hodně zajímavé a skoro jsem měl sevřené hrdlo strachy za ně, jo, protože těm tenkrát dobře nebylo. Zajímavý bylo, že u nás mainstream tleskal a slzel štěstím, jak krásně se povedlo v Egyptě demokraticky svrhnout Mubaraka. Posloucháte Svobodný vysílač Studio Tapin Radio, zdraví vás od mikrofonu Vítek, který vás provází dnešním pořadem cyklem Hovory u Klábosnice. Jehož dnešním hostem je Ladislav Novotný, který vystudoval religionistiku, obor Evropská kulturní studia, procestoval řadu muslimských zemí a bavíme se o nebezpečí šíření islámu v Evropě a v druhé polovině přikročíme k jednotlivým zemím, které pan Novotný navštívil a něco si o nich povíme. Takže zůstaňte s námi, po 3-4 minutkách hudební pauze se opět vrátíme. Hezký večer. Tak, máme po písničce, takže jsme tu opět zpátky v druhé polovině dnešního pořadu cyklu Hovory u Klábosnice, kterým vás provází Vítek a samozřejmě vás vítám u poslechu Svobodného vysílače Studia Tapin Radio. Naším dnešním hostem je Ladislav Novotný, který vystudoval religionistiku, obor Evropská kulturní studia, procestoval řadu muslimských zemí, Jordánsko, Saudskou Arábii, Egypt, Maroko, také celou Palestinu a v neposlední řadě i Turecko. Právě o muslimských zemích se v dnešním pořadu bavíme. Pane Novotný, vítejte ještě jednou u nás. Děkuji. Tak a my jsme před písničkou načili ten Egypt, takže bychom se k němu mohli vrátit. Současný prezident Abdul Fattah Sisi, předchozí prezident Muhammad Mursi, byl prezidentem cca rok, než ho armáda spolu s velkou podporou veřejnosti svrhla, uvěznila a soudila. Muhammad Mursi vlastně reprezentoval muslimské bratrstvo a byl určitý triumf od jeho vzniku v roce 1928. A teď dostává 20 let za smrt demonstrantů, kteří protestovali proti bratrstvu a proti Mursímu je také veden proces za špionáž ve prospěch Kataru a za spiknutí s palestinským Hamásem. Za organizovaný hromadný útěk z vězení v roce 2011 byl dokonce odsouzen k smrti, ale nepravomocně. Současnému prezidentovi Abdulu Fatahu Sisímu se podařilo zažehnat dost problémů, jako je chaos a rozvrat Egypta, různé policejní zátahy se týkají nejen tedy muslimského bratrstva nebo džihadistických bojovníků skupin, ale i levicových nebo neoliberálních kritiků. Myslíte si, že příčiny, kvůli kterým byl svržen Husní Mubarak v roce 2011, současná egyptská vláda řeší v zemi relativní klid, tedy až na Sinaj a sestřelené ruské letadlo, ale za cenu tvrdého potírání opozičních sil? A nebo jakým způsobem to dnešní egyptská vláda řeší? Já si myslím, že problémy, které jakoby to zažehly, jo, ty
ty nepokoje. Ty problémy tam jsou pořád, jo? Jenomže je to otázka, jestli někdo chce těch problémů využít, jo? A má dostatečnou podporu a má dostatečné prostředky na to, aby prostě té nespokojenosti využil k tomu, aby tam něco takového zažehnul. Já jsem byl poprvé v Egyptě, už se ani nepamatuji, jaký to byl rok, ale bylo to krátce poté, co postříleli tu německou výpravu u chrámu De El Bahri. A bylo to asi, nevím, možná dva roky potom, a tam byla bylo to pod ochranou armády, jo, bylo tam, oni tam měli takové střílny připravené, jo, bylo to opravdu prostě ty bezpečnostní všechny zábrany, které prostě měli tomuhle znovu zabránit, ty byly citelné, jezdilo se v konvojích, vždycky na začátku konvoje bylo auto s těžkým kulometem, nějaký ten pick-up, jo, a takovým způsobem se prostě cestovalo po tom Egyptě, ten konvoj měl absolutní přednost, takže každý ten most vždycky někdo zavřel, buď to zavřela armáda, nebo tam přišel někdo oblečený v tradičním oděvu, ale měl pušku, zastavil to a prostě takovýmhle způsobem se tam cestovalo. No a teď bylo zajímavé, jo, oni samozřejmě Egypťané nebyli spokojení se svým vládcem, ono taky kdo je, že jo, to. Jasně. Takže muslimské bratrstvo toho využilo, oni si tam hodně dlouho dělali tuhle pozici, protože třeba ovdověla nějaká žena, neměla prostředky, oni přišli, prostě dali jí prostředky na obživu a řekli jí, paní, pomohlo vám muslimské bratrstvo. A to tím způsobem prostě oni získávali tu pozici mezi těmi obyčejnými lidmi, a když potom tam ta revoluce propukla a Mubaraka svrhla, tak vlastně je tohle vyneslo do čela Egypta a je fakt, že de facto je zvolili, jo, ti lidé je zvolili. No a pak začaly ty pravé problémy. Křesťanům začaly hořet kostely, já jsem tam teda potom jel po té jejich revoluci, jel jsem tam v roce 2013 a na začátku roku mluvil jsem tam s nějakým křesťanem a s koptem a byl z Káhiry a ten říkal, já se strašně bojím jet domů, mám tam starý rodiče a oni mi pořád říkají, sousedi, s kterými jsme žili v pohodě prostě pár desetiletí, tak všichni si nechali narůst fousy až na prsa a říkají, vás podřežeme. No a on říkal, já mám prostě fakt strach, co se tam stalo nebo nestalo a pokaždý tam jedu a mám sevřený hrdlo. No a potom nastoupil CC, udělal tam pořádek a já jsem tam na konci toho roku v roce 2013 byl znova a vyhledal jsem ho, protože mi to hrozně zajímalo. A on mi říká, víte, to udělala armáda, to je naše armáda. A držel se za srdce, jo, čímž dával prostě najevo ten cit, který měl prostě k tomu všemu, co mu zachránilo život. No když si vzpomenu na historii, jakou to způsobilo tady, když si vzpomenu na ČT, kteří ty redaktoři ti prostě úplně ti hystericky uváděli, jak to bylo nedemokratické, vždyť vlastně muslimské bratrstvo přišlo demokratickou cestou prostě ke svému postavení. No a dokonce si pamatuju paní, která žila v Káhiře a nevím, co to bylo za redaktora a ten chtěl po ní, aby se k tomu vyjádřila negativně a ona říkala, podívejte se, ale tady se nedalo už žít. Jo, oni si začali stavět prostě domy na dálnicích, to byl absolutní chaos. No a říkala, vy tady mě tlačíte do něčeho, vůbec nevíte, jak tady vypadá. Já tady žiju, tak to snad vím. A on říká, tak vám děkuju za váš názor a položil to. Jo, bylo vidět prostě, že to zadání, aby se nějak referovalo, že to zadání prostě bylo jiné a tady jim to nevyšlo. V září roku 2015 bylo 9 turistů zabito v egyptské západní poušti, když si je egyptská vojska spletla s teroristy. Chorvatský muž byl unesen a zabit příslušníky Islámského státu v červnu 2015 v západní poušti poblíže Káhiry. Také v červnu 2015 se teroristé pokusili zaútočit na egyptský chrámový komplex Karnak, ale byli zastaveni policií. V březnu tohoto roku 2017 byl spáchán útok na kostely, kdy v kostelech v Tanjung
Levantě a Alexandrii zahynulo 45 koptských křesťanů. V květnu tohoto roku, dva měsíce později, bylo v guvernorátu Minja zastřeleno 28 dalších koptských křesťanů v autobuse. Teroristické útoky v oblasti severního Sinajského poloostrova jsou hlášeny téměř denně, a to zejména ve městě Al-Arish a na hranicích s Gazou. Hroutí se tedy i bezpečnost Egypta, myslíte, v tuto chvíli nebo v tomto roce? Takhle, já si myslím, že oni, ti vojáci, dělají, co mohou. Jo, tohle můžeme to vnímat tak, že ta aktivita těch teroristických nebo těch islamistických skupin, nebo já teda spíš používám džihadistických, protože z mého pohledu jsou džihadisté, tak ona ta je hodně, ta aktivita je vysoká. Já jsem na Sinaji byl, bylo to ještě v době, kdy bylo staré vojenské letiště v Tabě v provozu. My jsme přistáli v Tabě na tom vojenském letišti, tam byla armáda naložená do autobusu, byl únor, sněžilo, ještě jsem si říkal, no tomu nevěřím, že se budu koupat. Nakonec jsme sjeli dolů do toho letoviska a bylo krásně. A díky tomu, že jsem vlastně byl v té Tabě, naproti jsem měl Saudskou Arábii a cestovali jsme autobusem z té Taby, cestovali jsme autobusem nejdřív teda do Izraele a potom ještě do Jordánska. Tam se vždycky procházelo, ona to, ta cestovní kancelář to zajistila, nebylo možný autobusem přejet tyto hranice, vždycky jsme museli vystoupit a v tom druhém státě jsme nastoupili do autobusu dalšího autobusu toho státu, přejeli jsme ten stát, přejeli jsme třeba Izrael, pak jsme zase vystoupili a nastoupili jsme do jordánského autobusu. Jo? Ale říkám, tenkrát prostě to měla armáda poměrně pevně v ruce. Možná je na tom Egypt ještě o trochu hůře než dříve, nebo pokud bychom měli porovnat ty dvě životní úrovně nebo životní standardy lidí předtím a nyní, protože turistický ruch je na 2/3 předchozího obratu za Mubaraka. Inflace Egypta přesahuje 15%, což zdražilo třeba olej nebo cukr tak, že byly obnoveny dotační programy na tyto komodity. Přitom roste deficit obchodní bilance i státního rozpočtu a státní rezervy dlouhodobě klesají. Nezaměstnanost mladých lidí v Egyptě dosahuje 30%, takže nízké mzdy a nedostatek životní perspektivy stály za vlnou arabských revolucí před 5 lety. Nepředstavuje současný stav v Egyptě bublající kotel, který hrozí vybuchnout znovu a mnohem intenzivněji než při svržení Mubaraka? No, já si myslím, že se tohle klidně může stát, jo? Protože ta doba, kdy oni si řeknou, nebo lidé, kteří pamatují hodně dobře ten život za Mubaraka, který nebyl snadný, ale přeci jenom byl o mnoho lepší než potom, tak oni v podstatě budou vnímat jenom to, co je teď. Jo, to je prostě takhle fungujeme, takže si myslím, že opravdu se to stát může. Teď je otázka, kdo to živí, kdo to přiživuje, kdo to chce, jo, aby de facto jedna z nejmocnějších arabských zemí se prostě nějakým způsobem rozhoupala a nějakým způsobem prostě tam došlo k nějaké revoluci, protože, jak říkám, mě překvapilo, jak hrozně moc Západ to muslimské bratrstvo podporoval a přitom prostě bylo jasné už před tím, že si jde o teroristickou organizaci. Jo? Pak si člověk řekne prostě, v čí je to prospěch a kdo co zatím vidí, kdo co zatím hledá a kdo co zatím očekává. To je zvláštní. Takže kdybychom měli prognozovat vývoj Egypta, ta životní úroveň lidí, která tam v tomto okamžiku je, pokud to nebudeme soudit tedy značně individuálně, ale pojmeme to v určitém všeobecném měřítku, tak je tam lepší, myslíte, nebo jak jsou lidé spokojeni s kvalitou současného režimu? A oni ti lidé jsou, řekněme, křesťané, ti kotové jsou šťastní, že to vůbec přežili. Jo, aspoň takhle to já vnímám, takže ta ostatní nadstavba, že si nemůžou dovolit tohle a tohle, tak to už je až druhořadé. Teď je otázka prostě, jak je na tom, jak jsou na tom ti jiní, no, takže já, řekněme, že spokojený být můžu s tím, že prostě přežívám, ale nemůžu si dovolit tohle, nemůžu si dovolit tamhle to, no. Ono je to zajímavý, protože třeba Sýrie, jo, tak v Sýrii, řekněme, v tomto
multietnickém a multináboženském prostředí prostě tam to jinak nešlo. Jo? Oni na Egyptě je krásně vidět to, že jakmile se povolí prostě tomu islámu otěže, tak on okamžitě prostě musí expandovat. Jo? On ten člověk to řekl, prostě my jsme tady desetiletí žili s nimi v míru, zdravili jsme se, on muslim, já křesťan. Najednou nastoupí muslimské bratrstvo, on má narostlý fousy a najednou prostě jo, je zlé, najednou mě chce podřezat. No, zajímavý bylo, když jsem se ho ptal prostě, jak v Káhiře, tak on říkal, no, já jsem přijel do Káhiry, všichni oholení a já se jich ptám, vy už nejste u muslimského bratrstva? Ne, my jsme nikdy nebyli. Jo? Oni jsou schopní prostě tohle de facto zradit, jo, protože mají strach, ale ten strach, k tomu je přivede jenom silná armáda se silnými pravomocemi, silná policie se silnými pravomocemi. Tohle může u nich vytvořit strach a oni jsou prostě tím strachem nějakým způsobem prostě přišláplí k zemi. Ale my nemáme jako Evropa, žádný stát tady nemá silnou armádu a silnou policii, jo, a s rozsáhlými pravomocemi. My máme svobody, že jo, takže my si s tím neporadíme. Přesuňme se k další zemi, a tou je Írán. Ve středu 7. června 2017 bojovníci Islámského státu zaútočili v Íránu na parlament a na mauzoleum ajatoláha Chomejmího v Teheránu, čímž zasáhli dva nejsilnější symboly islámské revoluce v roce 1979. Pro Íránce, kteří byli chráněni od teroru Islámského státu, to byl hluboký otřes. Íránské revoluční gardy nepřímo označili za viníka a podněcovatele útoku Saudskou Arábii. Kdo tedy v Íránu zaútočil? A proč, když si vezmeme, že islamisté se vyžívají v různých symbolikách, výročích a tak dále, tak co se vlastně stalo, myslíte? Kdybychom se nad tím minimálně zamyslet. Irán je pro nás, jako, nebo teda pro mě osobně je zajímavá země. Jo, tam, když tam vládl kdysi Reza Pahlaví a v podstatě chtěl udělat, byť to byl šáh, ale chtěl udělat z Iránu prostě moderní republiku, aby byla podobná tehdejšímu Turecku. No a Západ všemožně podporoval Chomejního, aby mu ten jeho záměr rozvrátil. Francie mu umožnila vysílat prostě štvavé řekněme věty do Iránu. Ano. I tohle byl důvod prostě, proč se tam ta náboženská revoluce zažehla. A pak si člověk řekne, jako k čemu to bylo dobrý, jako když ten Irán prostě směroval k tomu, že bude se západním světem v přátelství. Jako proč, komu se to hodilo, že tam prostě vznikne teokratický režim. No, v tom 79. tam, tuším, že to bylo 79., tak ano. Chomejní přijel, že on najednou se prostě řekněme, ze zajímavě rozvíjejícího se státu stal se stát teokratický a už za rok vysílá Chomejní v teheránském rozhlasu zprávu o tom, že zabíjet lidi ze západu je pro jeho dobro, pro dobro toho lidu, neboť její konečný trest člověka, kterýho oni včas zabijou, bude menší, jo, a naopak prostě dělat lidi ze západu ten kazit život na zemi, tak jejich morální trest prostě bude vyšší, bude horší. Nám se to zdá až absurdní, když Francie ho hlídala, umožnila mu prostě tohle a on potom prostě se takto obrací k západu, nám se to zdá až absurdní, pak si řekneme, on někdo ten Irán chtěl od začátku jako nepřítele, jo? A vlastně nastoupil, pak vlastně začíná válka mezi Iránem a Irákem, jo, ta trvala hodně dlouho. Zase si člověk řekne prostě, kdo tam dodával zbraně, jo? Komu se to hodilo prostě, aby se tyhle dva státy řezaly. No potom přestali, jako potom ten stát přestal Irák
Irák nějakým způsobem dotovat, ale Irán dostával navrch. No což jako nechtěli, aby nějakým způsobem ten Irán získal prostě v té oblasti tak velký vliv, tak začali ten Irák tak masivně podporovat, že ta válka de facto skončila patem, ale ty škody prostě byly obrovský to. A potom samozřejmě Irák dostal přes prsty následně ohledně Kuvajtu. Ale důsledkem tohoto konfliktu, abychom se tady vrátili do současnosti teroristického útoku, dvou útoků 7. června 2017, tak důsledkem toho bude eskalace napětí mezi Spojenými státy, Saudskou Arábií a sunnickými ropnými monarchiemi Perského zálivu. Myslíte, že pokud by to byl skutečně Islámský stát, který se k tomu útoku tady rychle přihlásil samozřejmě, že by to byl první úder Islámského státu v Tehránu a vlastně v metropoli šítského arci nepřítele, takzvaného chalífátu, nebo co tím islamisté sledují? Proč se Íránu tak dlouho vyhýbali, když je to celkem z jejich pohledu logický cíl útoku? Oni sunnité, Írán v podstatě šítský. Šítský, no. Tak proč se mu tak dlouho vyhýbali? Co myslíte? Já vždycky si říkám qui bono, jo, v čí prospěch. Ano, ano. A teď si člověk řekne, oni se ty útoky budou lavinovitě šířit. Přesně jak končí, jak ten jejich kalifát končí, tak oni se ty útoky prostě budou lavinovitě přelévat prostě jinam. A ten Irán je opravdu pro ně nepřítel. Na druhou stranu si člověk řekne, jestli oni nejednají i dejme tomu na objednávku někoho jiného, že jo? Řekl bych, že by mohli jednat na objednávku Saudské Arábie. Ta zase je blízkým spojencem USA. Jo? A když vlastně vezmeme v úvahu, že státy OPEC se nedlouho předtím dohodli, že omezí těžbu, čímž dojde k zdražení ropy, ale oni jim to kazí těžaři USA, kteří naopak prostě tu těžbu tak navyšují, aby prostě cenu ropy stlačovali co nejvíc. A ono to nějakým způsobem prostě mezi ty státy OPEC musí rozdělit, jo, protože ta dohoda se teďkon v této době se Američanům nehodí. A myslím si, že je ve hře zvláštně třeba Venezuela, která se potýká, Maduro se potýká teďkon s obrovskými demonstracemi, nebo aspoň takhle nám je to podáváno, já jsem tam nebyl, ale prostě Maduro se tam potýká s určitými problémy a jemu se vůbec nehodí levná ropa a rovněž Rusku se nehodí levná ropa. Takže bych řekl prostě, že tímto způsobem USA prostě zkoušejí tlačit prostě na tyto dva státy. Na Venezuelu, které by nějakým způsobem rádi odčerpali, a na Rusko, které by rádi ekonomicky poškodili. Ano, to se v podstatě odehrávalo už od roku 1986 v rámci Spojených států amerických a Saudské Arábie ve spolupráci právě s dumpingovými cenami ropy, se snižováním ceny ropy s cílem vykořenit nebo nějakým způsobem ekonomicky vyhladovět Rusko v podstatě nebo Sovětský svaz tehdy. Ohledně Venezuely, tam se nachází 17,5% celkové světové zásoby ropy, tak to jenom abychom si uvědomili, jakou významnou roli hraje Venezuela v rámci ropy. Ale ohledně ještě Iránu a toho mauzolea ajatoláha Chomejního na jihu Teheránu, což je skutečně obrovský stavební komplex, tak tady byl zesnulý ajatolách Chomejmí uložen 6. června 1989, tedy téměř před 28 lety, ten útok se odehrál 7. června, tak to je na margo těch různých symbolik, výročí a tak dále. Ale myslíte, že ta snaha přenést boje na území Iránu, potažmo západní Evropy, souvisí s blížícím se teritoriálním zhroucením Islámského státu? Vy už jste to tady v podstatě načal, protože irácké a syrské jednotky, podporované také Iránem, v podstatě dobyly Mosul v Iraku v Sýrii a smyčku stahují i Kurdové. Takže myslíte, že třeba je to tímto? Myslím si, že ono jim teď nic jiného nezbývá, jo? Ale najít prostě toho loutkovodiče, který je tam poslal a najít prostě, kdo jeho vede, jo? Asi bychom prostě došli někam přes Atlantik. No.
Hlavní protagonista Islámského státu Abu Muhammad Adnání v magazínu Islámského státu s názvem Rumia zveřejnil apel na džihadisty, aby přenesli chalifát, kam jen to půjde. On totiž prohlásil, ten Abu Muhammad Adnání, že střet civilizací v pojetí džihadistů neskončí ani po porážce Islámského státu a součástí plánu je taktika zvaná arabsky Inhiyaf Ilas Sahra, takzvaný útěk do pouště. Čili si dobytím Mosulu, Raky ani Sirty moc nepomůžeme a vlastně boji nebo Islámský stát jako celek, jako určitá ideologie tím zdaleka nekončí. No, nekončí. A řekl bych, že pro nás, kdyby byli, řekněme, na jednom místě a kdyby neexpandovali, asi by to pro nás, jako pro západní svět, bylo bezpečnější. No, teď to zase na druhou stranu, tohle by nebylo možné bez podpory západu. Jo, bez masivní podpory západu by on by určitě ten Islámský stát nevzniknul. Že jo, teď rozvrat prostě Iráku, což je vlastně prvopočátek. Rozvrat Iráku, napadení Iráku nedávno označil britský parlament za zločin. Jo, a oni de facto bez jakékoliv důvodu, protože důvodem byly zbraně hromadného ničení, které se nakonec nepotvrdily. Jo. A zajímavý je, že státy, které tam teda vletěly, že si nedali ani práci na tom, že by nějakým způsobem to třeba nahráli, jo, nějakými záběry, podívejte se, tady jsme našli, jo, a ani s tímto se neobtěžovali. To je zajímavý. Jo, byť nedávno jsem viděl na Primě nějaký pořad o člověku, který byl v nějaké té pozorovatelské misi a že byl zřejmě zavražděn, jo, a ten právě měl dát nějaké dobrozdání prostě o tom, zdali tam ty zbraně jsou nebo nejsou. No v podstatě, jo. Hans Blix, který byl šéfem té jaderné komise, ano, tak v podstatě oznamoval, že tam žádné zbraně hromadného ničení nejsou nebo je nenašli a měli přístup do všech zbrojovek v Iráku, do kterých si řekli, že budou chtít jít, ale BBC to vysílala někdy v 2:30 v noci, jo, prostě klasika, aby to neviděl skoro nikdo. Pokud bychom se měli vrátit k tomu Iránu, abychom nenarušovali nějaký koncept rozhovoru, tak ten magazín Rumia, o kterém jsem se zmínil, tak ten se původně jmenoval Dabik, podle strategického města, kde se měla odehrát apokalyptická bitva s nepřáteli pravé víry. Pak se ale přejmenoval na Rumia, tedy Řím, aby nebylo na pochybách, že terčem útoku mají být křižáci. Tento magazín Islámského státu také zopakoval výzvu, že bojovat je třeba především auty a noži. Ano. A máme tu Manchester, Kábul, Bagdád, jih Filipín, Berlín, Paříž nebo Londýn. Myslíte tady, že dobytím Islámského státu se útoky v Evropě budou množit právě vlivem radikálních imámů v Evropě, mobilizujících další skupiny potenciálních teroristů? Oni se budou množit, když se podíváme, jak narostlo vůbec tohle džihadistické jednání v Evropě, prostě jak často už to bývá, jo, tak je ta strmá křivka, jo, těch počtu těch džihadistických útoků prostě tak, jako já jsem si skoro jist, že se to množit bude a my máme obrovskou výhodu zatím, že máme postavení tady prostě Česká republika, jaké máme, jo, že je tady prostě nějakým způsobem nepřijímáme a že je tady většinou nechceme. Ano. A je zajímavý, že on to vlastně Huntington, nebo vlastně i ten Scruton to popisuje v té své knize. On říká prostě, že státy, které nejvíc přijímají, tak pociťují kolektivní vinu. Jo? A kolektivní vinu za kolonizace. Že jo? Takže jako oni prostě, jo, my jsme vás kolonizovali, jo, tady jsme vás odsávali prostě, takže teď prostě v té vině sklopím hlavu, sklopím oči, prostě můžete si sem přijít a můžete tady prakticky dělat, co chcete. Je to zvláštní, jo, protože myslím si, že ty nadnárodní korporace, že ty státy stejně vysávají pořád, jo, akorát, že už to není prostě tak viditelný, oni se tam nějakým způsobem zakořenili. Afrika je jeden, řekněme, že je jako kontinent neskutečně bohatá, tak proč ti lidé jsou tam tak chudí? Protože prostě to někdo pořád to bohatství odsává. Ano, ano, ano.
Takže Irán tedy za hlavní viníky toho útoku považuje Saudy a na pozadí i amerického prezidenta Donalda Trumpa. V podstatě USA se pokusili destabilizovat Irán na počátku tisíciletí tajným financováním vojenské opozice v Iránu. Američané také poskytují logistickou podporu skupině Mujahedin Khalq. Tu v minulosti financoval třeba i Saddam Hussein. Tady jsou ty spojitosti mezi tou migrací Spojenými státy a jakým způsobem se to všechno proplétá, kdo je ten loutkovodič a tak dále. A podporovali je proto jednak tedy Spojené státy, ti Mujahedin Khalq, tu skupinu, nejenom tedy Spojené státy, ale i Saddam Hussein v Iráku, tak podporovali je proto, aby přímo i nepřímo oslabovali Islámskou republiku Irán. Myslíte, že by tento propletenec, když ho takto rozklíčováváme, dával smysl podle toho, co jste měl možnost poznat v rámci vašich cest? Já to vidím, že to smysl dává. Ono, ta nenávist mezi šíity a sunity, ta už je od bitvy u Karbala, že jo, když tam zabili šítského vůdce, a od té doby prostě prakticky od smrti Muhammada oni se rádi nemají. A když říká se, když se dva perou, třetí se směje. Na tom boji Irák, Irán, tak tam bylo vidět prostě, kdo se tomu smál, kdo to financoval a komu se prostě ten konflikt hodil. Jo, já si myslím, že skutečně někdo chtěl mít Irán jako nepřítele a to se jim taky povedlo. Co způsobilo podle vás právě ten aktivní přelom v zapojení Donalda Trumpa v Blízkém východě, kdy během návštěvy v Riádu 20. a 21. května tohoto roku Trump označil Teherán za hlavního sponzora terorismu ve světě. Iránci toto tvrzení samozřejmě odmítají a tvrdí, že hlavním sponzorem terorismu je naopak Saudská Arábie. Co myslíte, že tímhle Američané sledují? V podstatě pouze je to na rozdělení zemí OPECu v oblasti ropy. Opět prostě, když si vezmu v úvahu, v čí to bude prospěch, tak ono to bude prostě ve prospěch Ameriky, jo, protože oni budou ti, kteří na tom nakonec vydělají. Tím, že poškodí Venezuelu, jo, tam my si myslíme, nebo já jsem se donedávno domníval, že Američani vyvážejí demokracii. A pak až potom mě došlo, že oni vlastně vyvážejí svůj vliv. Jo. Oni ono jim na té demokracii příliš nezáleží, oni jim záleží na tom, aby vydělali. A vydělat můžou tak, že vyvezou svůj vliv. Prostě tamhle toho vládce označí prostě za krutovládce, v podstatě zažehnou tam revoluci a nějakou barevnou a nechají ho svrhnout a místo toho prostě tam dosadí lidi, kteří jim potom prostě jdou na ruku. No. S tím se spojí to přísloví, že Američané nemají přátelé, Američané mají pouze dočasného spojence. Ano. Ale není třeba hlavním účelem toho Islámského státu zvýšit v Iránu popularitu těch takzvaných revolučních gard, protože Iránci je budou potom považovat logicky za jediného ochránce před terorem a tím dojde k vykořenění určitého volebního systému, který je v Iránu patrný, a k obnovení islámských prvků, návrat k ortodoxně teokraticky pojímanému islámu. Nemůže tam působit i tento sekundární efekt? Ono, já si myslím, že v podstatě každá tahle akce má nějaký sekundární efekt. Když se podíváte, jak to bylo v Afghánistánu, když tam přijel Sovětský svaz prostě pomoct tenkrát zachránit komunistický režim, tak a to je už prokázané, že Američané všemožně podporovali tyhle bojovníky v Afghánistánu. No a za pár let prostě už proti ním bojují sami, že jo, prostě bojují proti vlastním zbraním a ani jsem to nepochopil, ani to nějak nevysvětlovali, proč vlastně do toho Afghánistánu šli. Tohle, když si člověk představí, musím říct, že naši vojáci jsou taky v Afghánistánu. Dneska člověk si řekne, jak to ten Sovětský svaz dělal, že to po nás nechtěl, jo, že vlastně si to vyžral sám, jo, kdežto prostě v rámci spojenectví jsou i naši vojáci v Afghánistánu a člověk nepřijde na to vlastně, co tam chtějí, proti komu tam bojují, za čí zájmy. Oni tam bojují za demokracii, jako
jako proč tam bojují za mnou, teď tam to kmenové zřízení, které tam bylo, tak ono to tam fungovalo a tam to jinak ani fungovat nemůže a nebude. Ano, ano, ano. Afghánistán nikdy žádný stát prostě, nebo žádný jiný stát nedokázal dobít. Nedokázal, protože ti lidé prostě si to nenechají líbit. A tam si to geografické uspořádání té země svědčí ve prospěch právě domácího obyvatelstva, které je schopné se ukrýt různě v pouštích, v horách. Ty hory jsou tam velmi nepřehledné, to znamená, že přesně i z tohohle pohledu nikdo nemá možnost konvenčními prostředky, jak dobít Afghánistán. Člověk si potom řekne, proč to udělali. Jo, nepřijdu na to, proč oni to, Američané to nevysvětlili ani, proč prostě jdou do Afghánistánu. Kvůli tomu, že tam měli nějaké výcvikové základny, ale kde je psáno, že to podporovala prostě oficiální vláda, jo, tyhle výcvikové základny, možná, že tam měl Pakistán někde na za hranicema prostě, jo, to, jo, a hlavně, jestliže z tohohle státu pochází nějací teroristé, kteří udělají tohle a tohle, tak přece není možné, abych já na ten stát napadl. Když se tu bavíme o Afghánistánu, se kterým je spojován Talibán a jejich guru, ideový guru Usáma bin Ládin, tak v pákistánském Abbottabadu, útočiště Usáma bin Ládina, myslím toho jednoho z těch tří, nebo kolik těch Usámů v podstatě bylo, to nikdo dnes neví, tak v tom Abbottabadu byl nalezen dopis, který objasňuje, proč džihadisté v posledních 15 letech na území Iránu tak neútočili, jak jsme se bavili, proč se v tom Iránu v podstatě vyhýbali. On, ten Usáma bin Ládin, jeden z těch tří, nebo kolik jich bylo, tak napsal něco ve smyslu, že není třeba válčit s Iránem proto, že je to naše hlavní tepna přivádějící finance, bojovníky, zprávy a rukojmí. Tento dopis z roku 2007 byl adresován iráckým spojencům Al-Kaidy, ze kterých později vznikl právě Islámský stát. Radikálové Usámu tedy poslechli a v roce 2013 se z Iráku přesunuli nicméně do Sýrie, kde se spojili se sunnickými povstalci a rok na to přerušil Islámský stát veškeré vazby na Al-Kaidu, protože se už necítil vázán bin Ládinovou radou. Takže ten útok je rovněž výsledkem rozchodu Al-Kaidy a radikálů z Islámského státu v podstatě. Možná bychom to mohli takhle vykládat. Teď je otázka prostě pravosti toho dopisu. Jo, tady tyhle hry možná mají tak neskutečné vysvětlení, jo, který, že na něj ani teď na něj nepřijdeme. Jo, možná, že to historie ukáže, možná, že se někdy zjistí prostě, kdo chtěl, aby jsme si mysleli, jo, že Irán je hlavní dodavatel, prostě kdo to chtěl, jo, a když tak vezmete prostě, v jakým to bylo roce a po kolika letech najednou se to prostě použije, jo, tohle mě přijde takové zvláštní, ale co je to v podstatě deset let, jo, v těch dějinách lidských, jo, takže říkám, může to vypadat tak, že to skutečně napsali, jo, a může to vypadat taky tak, že to byl podvrh, který se dneska třeba zrovna může hodit. Když dokončíme ten Irán, tak poslední věc. V roce 2010 se Al-Kaidě podařil velký úder v iráckém Balúčistánu, kde odštěpenecká sunnická organizace nebo skupina Džandalách, neboli vojáci Aláhovi, nastražila bombu v mešitě, ale tehdy se jim ještě nepodařilo ten boj nebo teror přenést až do hlavního města Teheránu. Když tu zmiňujeme Balúčistán, tak v Iránu vlastně není sunnická menšina, to bychom si měli uvědomit, jako v Sýrii nebo v Iráku. Proto se Iránu ten teror také dodnes možná vyhýbal. V podstatě jedinými sunity v Iránu jsou Kurdové, ale ti se neidentifikují se sunnickou větví islámu, ale s kurdským nacionalismem. No a potom je tu zhruba 2milionové etnikum Balúčů a právě jejich dialektem právě ti teroristé z toho útoku mluvili, takže Islámský stát se možná snaží radikalizovat domácí nespokojence v Iránu v rámci těch menšin. A když se podíváte na Sýrii, prostě to je úplně stejný, to je úplně, to jsou stejné noty, jo, to je prostě taky jakoby vytvořit pocit, že bylo sunitům ubližováno. Ano. Jo, já jsem si několikrát poslechl paní Filipy, když mluvila prostě v roce 2013 o začátku toho konfliktu a říkala, jo, já slyším v El Arabie, že tady prostě tohle náměstí hoří, já se podívám a nic se neděje. Jo?
Ten pořad je na YouTube, jmenuje se Je tohle ještě žurnalistika, ale prostě ono to není žurnalistika, ono to je prostředek, jakým způsobem prostě tam zažehnout, řekněme, nějakou náboženskou válku. A taky se jim to povedlo, jo, protože zprávy o tom, že tam bylo nalezeno na předměstí 6 mrtvých sunitů, jo, kteří byli armádou umučeni, jo, přitom prostě to nebyla pravda, tak se bratři sunité rozhodli, že jim pojedou na pomoc a válka je tady. A když si představím prostě jakoby proč to někdo udělá, a pak si představím, že vlastně Saudská Arábie by ráda zásobila Evropu plynem a ropou, ale protože jí leží v cestě Sýrie, tak prostě... V podstatě ohledně té Saudské Arábie bychom mohli přejít k další krizi, která se datuje od 5. června zhruba tohoto roku, a to je katarská krize. Saudská Arábie, Egypt, Bahrajn, Spojené arabské emiráty, Jemen, Maledivy a východ libýská vláda přerušili v pondělí 5. června 2017 diplomatické styky i dopravní spoje s ropným emirátem Katar. Obvinují ho z podpory a financování nejen muslimského bratrstva, které vzniklo v roce 1928, jak jsme tu zmínili v souvislosti s Egyptem, ale viní ho i z vazeb na šítský Irán. Tedy, kdybychom se měli podívat na rozložení geopolitické strategie arabských států, jde tedy především o sunnické vlády, kterým vadí podpora Kataru šítskému Iránu, ale zase Katar prostřednictvím Al Jazeera, k ní se dostaneme za chvilku, celkem jednoznačně podporuje sunnické radikály islámského státu, což zase nejde dohromady s odporem sunnických států vůči Kataru. Takže jak tento propletenec rozplet, co se vlastně stalo, že najednou vznikl takový tuhý odpor arabských států vůči Kataru? No, člověk si řekne, jestli opravdu není důvodem jenom prostě vrazit klín mezi státy OPEC, protože to bylo krátce de facto po té jejich dohodě omezit těžbu, tím pádem vyšroubovat cenu ropy nahoru a USA prostě tlačí tu cenu ropy dolů. Důvodem samozřejmě, jak už jsme říkali, je Venezuela a je oslabit Rusko. Takže jo, nevidím jiný důvod prostě než tohle. A teď je otázka, vemte si, že nikdy nebylo řečeno, jak ho podporují. Jo, jak, jestli některé kruhy, jo, v Kataru, to se stát může, že nějaký byť významný občan prostě, jo, Kataru bude podporovat prostě jemu zpřízněné nebo jemu blízké, ale jo, nemusí to být oficiální politika státu. Ono totiž to bylo velmi zajímavé, protože všichni opakovali ta obvinění skoro jako přes kopírák, nejen ohledně zbližování se šítským Iránem, ale i vazby na šíty v Jemenu, na Hizbalách, na muslimské bratrstvo, na Hamas, na Al-Kaidu, islámský stát. Tyto všechny skupiny jsou ale naprosto rozdílné a jejich jediným sjednocujícím prvkem je islám, ale jinak mezi nimi panuje naprosto nesměřitelný rozpor nebo odpor. Nesnažil se Katar podle vás stylizovat do jakési vůdčí role podporu všech těchto skupin? Já teda osobně nevidím do toho tolik, ale myslím si, že prostě tohle někdo uměle vytvořil. Jo, že to je prostě vymyšlený. Že to je vymyšlený pro svět, že chtěli prostě nějakým způsobem, tímto způsobem chtěl někdo vrazit klín prostě mezi státy OPEC. Zároveň bude dobrým počinem ukázat na Irán jako na nepřítele, jo, ale říkám zvláštní, že to přišlo chvilku po dohodě OPEC prostě o omezení těžby a tím pádem zvýšení ceny ropy. To jsou přesně zajímavé souvislosti, na které musíme poukazovat. Katar je pohádkově bohatým emirátem, hrubý domácí produkt na hlavu představuje $60,787, což je nejvíce mezi arabskými zeměmi, a například turecký deník Cumhuriyet komentuje nečekanou izolaci Kataru v kontextu boje o nadvládu v muslimském světě. Lze nějak vyčíst politické a zahraniční cíle Kataru, jaké má cíle, jestli chce dominovat nad těmi arabskými zeměmi, to už jsem tady v podstatě zmínil v souvislosti s tím OPECem třeba. Nevím, jako... Já osobně si nějak nedokážu představit prostě ten důvod. Jo, já v podstatě, to je jako, řekněme, já mám všeho dost,
Jo, žiju si tak nějak prostě spokojeně a asi, když jsem se doteďka, jo, netlačil nikam, jo, teď o Kataru pomalu nebylo slyšet, jo, na rozdíl prostě na rozdíl o Saudské Arábii, která se řekněme prostě tlačí i do nějakých funkcí v OSN, který vůbec neodpovídají nějaké lidskoprávní záležitosti, prostě kontrolované OSN aby tomu šéfoval někdo ze Saudské Arábie, to je absurdní, jo, doslova. Takže já si nemyslím, že měl Katar prostě tyhle ambice. To jako proč by najednou prostě takhle vyskočil, jako to nepotřeboval to. No, ono v Kataru vznikla v roce 1996 i arabská televize Al Jazeera a ta se energicky přidávala právě na stranu povstání v arabských zemích v roce 2011 a postupně čím dál tím víc stranila islamistům. Jako taková se stala jedním z pilířů katarské zahraniční politiky a její ambicí v měnícím se arabském světě. Například ve zprávách o Sýrii a Iráku Al Jazeera informovala o Islámském státu zásadně jinak než ostatní média arabská, běžně ji označovala za státní útvar. Jo, přesně tak, jak si to stoupenci teroristického chalifátu přejí. Nikdy se neuchýlila k hanlivému arabskému označování Daesh, jak to dělá konkurenční saudská televize Al Arabiya. A v roce 2015 dokonce Al Jazeera o bojovnících Islámského státu kontrolujících Mosul mluvila jako o sunnických revolucionářích. Do jaké míry tedy Al Jazeera reprezentuje katarskou zahraniční politiku a 3000 jejich zaměstnanců, mimochodem tolik zaměstnanců má třeba česká televize pro srovnání, tak do jaké míry Al Jazeera přijímá názory katarské vládní reprezentace? No, to je právě to. Jo, tady máme televizi Nova a reprezentuje televize Nova prostě zájmy jo, naší vlády nebo zájmy jo, naší republiky nebo prostě, jo. Tak tohle... to je jedna ze soukromých televizí, ta Al Jazeera je přece jenom známá podobně jako česká televize třeba, když bychom to měli porovnat, to je ekvivalentně nějak. Jasný, ale jako neumím říct prostě, co zatím stojí. Já vždycky, když jsem přijel do nějakého arabského státu, já jsem si tu televizi naladil a musím říct, že to, co jsem tam pokaždý viděl, že mě hluboce zasáhlo, jo, protože nerozuměl jsem tomu, bylo to v arabštině, ale třeba ukazovali tam nějaký konflikt, ani nevím, kde to bylo, protože říkám, bylo to kompletně v arabštině i psané, nebylo tam ani žádný titulky, a vidím lékaře prostě, který jde a nese okolo kameramana holčičku, všude se střílí, to bylo evidentní, ten lékař se vůbec nekryl, jo, ten šel vzpřímeně, nese holčičku, na který bylo vidět, že umírá, jo, a bylo vidět prostě, že ona se dívá těma očima a že ten pohled vyhasíná, jo, a tohle prostě, když člověk vidí, tak samozřejmě, že ho to zasáhnout musí, ale nedokážu vám říct, jakoby, co tím ta televize prostě sledovala, jestli to bylo pouhé zpravodajství, nebo jestli chtěla někoho nějakým způsobem prostě zverbovat, nebo jestli chtěla někoho prostě získat pro nějakou myšlenku. Říkám, já osobně, jo, nevím, jestli Al Jazeera úplně vyjadřuje, řekněme, politiku prostě katarské vlády, nevím. Ohledně toho Kataru, pokud bychom ho měli dokončit, skrze Wikileaks vyšlo najevo, že do Clintonovy nadace přispívali významnými částkami ropné monarchie z Perského zálivu a rovněž jiné muslimské státy, a to právě v době, kdy Hillary Clintonová zastávala úřad ministryně zahraničních věcí Spojených států amerických. Jen ze Saudské Arábie jí dorazilo nějakých 10 milionů dolarů, další miliony zaslaly Spojené arabské emiráty, Katar, Oman, Brunei nebo Alžírsko. Ale to není všechno, co Katar financuje, protože třeba Brookings Institution, což je v USA přední levicově liberální think tank, který reprezentuje ideologii takzvaného multikulturalismu, je jedním z šiřitelů konceptu propagandy pomoci uprchlíkům a morální odpovědnosti Západu, v podstatě USA i Evropy za ně. A podle Washington Free Beacon proběhlo veřejné slyšení v americkém kongresu 17. září 2015. Vedoucí pracovnice tam byla Susan Meloniová. A zde se ukázalo, že bohatě tento Brookings Institution, sponzorovaný arabskými zeměmi, jenom namátkou 15 milionů dolarů z velvyslanectví
v Kataru mezi lety 2013 až 15. V Kataru například svobodně působí Hamas. 1 920 000 dolarů ze Spojených arabských emirátů z jejich velvyslanectví a tak dále. A nebo poslední případ z Itálie třeba. Ve Florencii je muslimská komunita čítající 30 000 hlav a oni si vymysleli, že si chtějí postavit mešitu. Za tím účelem chtějí přestavět historický komplex a mešitu financovali 30 miliony eur právě z Kataru. Jo. Takže takovýmto způsobem Katar v podstatě zasahuje i do zahraničních věcí, protože je pohádkově bohatý z ropy. To je jenom na margo toho, že v podstatě o Kataru nebylo vůbec slyšet, ale pokud si dáváme tyhle informace dohromady, tak Katar hraje poměrně důležitou úlohu ve financování západních zemí. Říkám, jako tohle je pravda, jo? Jenom prostě jakou roli prostě v tomhle hraje jakoby kompletně stát, jo? Abyste mi, jo, protože třeba já nevím, Afghánistán prostě napadli, ale nebylo jasné, že nepřátelské projevy vůči USA jsou projevem státu. Jo, oni mohli být projevem prostě některých kruhů, jo, a nemuselo to být jakoby projevem prostě státní, vyloženě státní politiky. Tak poslední zemi, kterou probereme, bude Jemen, potažmo Saudská Arábie, abychom se příliš neoddalovali právě od Kataru a včleňovali to do určitých souvislostí. Prezident Abdar Rabu Mansur Hadi uprchl z metropole Sanaa v Jemenu v březnu 2015, poté co město obsadili šíčtí postalečtí Hútiové, které podporuje Irán, a od té doby pobývá v sousední Saudské Arábii. Hadi byl obviněn z korupce, stejně jako byl obviněn z korupce jeho viceprezident Alin Muhsin Ahmar. A ten Ahmar v Jemenu teď v podstatě vládne místo prezidenta Hadiho. A teď OSN připravila jakýsi návrh mírové dohody, ten připravil zmocněnec OSN pro Jemen Ismail Kulut Sheikh Ahmad. A ten návrh předpokládá, že Hadiho viceprezident Ahman odstoupí, Hadi se vrátí ze Saudské Arábie zpátky do Jemenu, přičemž zaujme pouze jakousi, řekněme, formální roli a Hútiové se stáhnou z metropole Sana a odevzdají zbraně. No a potom Hadi by potom měl odevzdat všechny svoje pravomoce novému viceprezidentovi. Ten nový viceprezident by měl jmenovat nového premiéra, který sestaví novou vládu národní jednoty. A ten konflikt v Jemenu si už vyžádal 30 000 mrtvých a vyvolal jednu z nejhorších humanitárních krizí na světě. Komu myslíte, že konflikt v Jemenu a potažmo i v Saudské Arábii, která velmi intenzivně zasahuje do Jemenu a do uspořádání Jemenu, komu to zase vyhovuje? No, tohle je otázka. Jemen v podstatě je, řekněme, nejchudší arabská země, že jo? A člověk si řekne, jako v čí je to prospěch. Jo, řekl bych, aspoň já si to teda myslím, že to je jenom konflikt prostě mezi šíity a sunity. Jako takhle já to vidím, jo. Nemusím mít pravdu, ale myslím si, že to gro toho konfliktu je v tomhle. Přejdeme k poslední zemi. Já jsem říkal, že poslední bude Jemen, ale tak zkusme se podívat ještě na Jordánsko, protože to jste také navštívil. V neděli 18. prosince 2016 napadli teroristé v Jordánsku křižácký hrad Karak, kde zajeli turisty jako rukojmí. Při osvobozovací akci zahynulo 10 lidí, včetně kanadské turistky, a 34 dalších lidí bylo zraněno. V úterý 20. prosince 2016, tedy dva dny potom, zabili útočníci 4 policisty ve vesnici v oblasti Karaku, kde se teroristé ukrývali. Podle mluvčího ministerstva pro média a vládu Muhammada Mumaniho, Jordánsko zahájilo mohutnou protiteroristickou akci, na kterou dohlíží i jordánský král Abdullah II. Z Národního střediska pro bezpečnost a řešení krizí v Amánu. K těmto akcím se přihlásil Islámský stát, informaci čerpám z jordánského listu Jordan Times. Jordánsko je všeobecně považováno za jednu z mála zemí, kde je víceméně klid, neprobíhají tam obdobné třenice a krvavé konflikty. Je to skutečně tak, nebo zdání klame? No, já jsem v Jordánsku byl jsem tam teda jenom chvíli, cestovali jsme hlavně po
těch náboženských záležitostech, jo, je tam pramen. Mojžíš udeřil holí do skály, ono podle Bible vlastně on, voda nevytryská hned, on se rozhodl udeřit do té skály ještě jednou a Bůh se na něj rozhněval pro jeho nedověru, ne úplně dokonce dotaženou víru, a ani Mojžíš se vlastně z té pouště nedostal do zaslíbené země. Takže tohle všechno jakoby bylo cílem, abych nějakým způsobem poznal. A zajímavý bylo, ono to Jordánsko je prostě snad nejkultivovanější zemí prostě z těch muslimských, jo, tam v tom prostoru. Jo, Jordánsko je opravdu zajímavé, ale je fakt, že Jordánci vlastně o ním sestřelili nějakého toho pilota, upálili, že jo? Nevím, v jakém ano, to ano, ano. roce oni byli, jo, když se potom se rozhodli prostě bombardovat vlastně ten islámský stát, jo, těmi letadly. Myslím si, že to všechno je touha potom prostě další tuhle zemi nějakým způsobem rozkolísat. Oni tam, ty lidi jsou v celku spokojeni. My, když jsme tam byli, tak vlastně i ten jordánský král vlastně chtěl dosadit svého syna v Abdullah, tuším, ale jordánský parlament ho nechtěl přijmout kvůli tomu, že měl anglickou matku, ale oni pohrozili, ta královská rodina, že vyndají všechny peníze z banky a tím pádem prostě by samozřejmě zcela znehybnili prostě chod tohle z toho státu, takže od té doby prostě parlament uznal jako krále jeho syna. A tam je to prostě vidět na každém kroku. Jo, je tam vidět prostě, řekněme, určitý západní pojetí toho životního stylu, ale ono se to... Ráno bylo také, že při Šáhovi nebo během Šáhovy vlády a potom tam nastoupil najednou Ajatollah Chomejní a Západ byl tu tam. To znamená, že nehrozí něco v rámci Hamašimské dynastie i v Jordánsku třeba. Říkám, může se stát, že se jim to tam podaří, jo, byť jo, tam ti lidé se zdají spokojení. Ono je otázka, většina může být spokojená, ale menšina může být hlasitá. A pokud tedy závěrem porovnáme arabské národy, muslimské národy, ať je to v africkém Magrebu, to znamená od Maroka přes Egypt po Libii, nebo možná i Súdán, bychom to mohli zahrnout, byť asi Súdán nepatří přímo toho Magrebu, ale řekněme východní části Afriky a potom i blízký střední východ v oblasti muslimských zemí. Myslíte, že nějaký národ nebo nějaká muslimská země má nakročeno k určité stabilitě, anebo v podstatě ta vlna arabských jar, která se přehnala přes téměř většinu arabských muslimských zemí, nese sebou nějaké negativní následky, pokud bychom to měli vsadit do souvislosti s migrací, vykořenění těch systémů v rámci arabských jar, které byly deklarovány jako nosiči demokracie, že tam bude zřízena demokracie, to tam v podstatě nefunguje, to víme teď už všichni. Nic takového se nekoná, žádné zlepšení se nekoná po arabských jarech a v podstatě to vyvolalo akorát masovou migraci do Evropy. Osobně se domnívám, že jakmile tam je nějaká sekulární vláda, která v řadě těch zemích fungovala docela dobře, tak ona vždycky musela v otázkách islámu hodně opatrně našlapovat. Ať to bylo v Turecku, jo, kdy se od Atatürka pokusili ten islám vykořenit prostě taky, jak to jen šlo. Uh-huh. Od změny písma prostě po zakázání pokrývek hlavy a tohle z toho, ale stejně se tam ten islám ve své podstatě opět vrací. Jo. Takže vždycky tvrdím jednu věc, jestliže my se domníváme, jo, že tam ten panovník prostě jedná z našeho pohledu velmi krutě a tak dále, tak on ani jinak jednat nemůže. Jo, jemu nezbývá prostě nic jiného, pokud tam chce tu sekulární vládu nějakým způsobem udržet. Oni tam, ta demokracie už z principu možná není. A jak říkám, vždycky jsem se domníval, že ten Západ tam vyváží prostě tu demokracii, nebo snaží se vyvážet tu demokracii.
demokracii. Pak jsem si říkal, že jak se snaží vyvážit demokracii, takže dováží jedině islám, ale ono je to prostě jinak. Západ se snaží vyvážet prostě pouze svůj vliv. A svůj vliv, aby prostě mohli i nadále na tuhle z těch státech vydělávat. No a vedlejším produktem je potom nestabilita, která vede prostě k těmhle s těm všem migračním krizím. Vemte si Libii, jo, jakkoliv se můžeme špatně dívat na Kadáfího, tak prostě za Kadáfího byl klid, za Kadáfího byla prostě ta Libie téměř nepropustnou hranicí, jo, no odstranili Kadáfího a teďkon sečteno podtrženo, říká se, že správnost strategie ukáže až výsledek, sečteno podtrženo máme co? Máme rozvrácenou Libii, která jednou z nejbohatších států je hospodářsky rozvrácený, kde několik kmenů soupeří, nebo kde několik skupin soupeří prostě o to, kdo bude vládnout. V naší televizi už jsem slyšel, že Libie je stát, kde si neumějí vládnout sami, ale oni to uměli, že jo, dokud se do toho Západ nějakým způsobem nepustil. No a kdy můžeme čekat nějakou stabilitu u tohohle státu, a aby opět prostě působil jako ta přirozená hranice té Afriky, prostě že nebude pouštět ty migranty, to je v nedohlednu. Jo? V podstatě tam vzniká jakési mocenské vákuum nebo konfigurace, která má za následek absenci nějakých mocenských struktur, které by tam udávaly nějaké směřování společnosti a zajistily tam bezpečnost, pořádek a základní prostředky obyvatelům k životu. Na jihu Libie jsou třeba tři ropné rafinerie, nejznámější je Sharara, produkuje 340 tisíc barelů denně. Tohle všechno prostě mohlo přinést prosperitu této zemi. A člověk si řekne prostě, kdo tu prosperitu tam nechtěl, nebo kdo proti tomu bojoval. Nejvíce tam asi angažovala Francie, řekl bych, i francouzské stíhačky to byly, které vlastně tu jeho kolonu přepadly. Člověk si řekne prostě dobře, ale vzhledem k tomu, že my nejsme tak blbí, aby jsme si mysleli, že jsi tam chtěl vyvážet demokracii, tak co jsi tam vlastně chtěl, kde vlastně je ten prvotní důvod, proč prostě ta země si nemohla žít prostě svým vlastním životem. Byť se mi nelíbily jeho vyjádření, že naší nejlepší zbraní nebo největší zbraní jako zbraní muslimů je porodnost našich žen a my vás stejně prostě přerodíme, my vás převálcujeme počtem, tak přeci jenom prostě je to jiný, než když nás teď chtějí převálcovat zbraněmi. Míní Ladislav Novotný, který vystudoval religionistiku, obor Evropská kulturní studia, procestoval řadu muslimských zemí od Jordánska, Saudské Arábie přes Egypt, Maroko a nebo celou Palestinu, v neposlední řadě také Turecko. Pane Novotný, já vám moc děkuji za váš čas, za vaše velmi podnětné a zajímavé vyprávění ohledně muslimských zemích a věřím, že se tu na Svobodném vysílači setkáme znovu. Mějte se moc hezky a hlavně musíme věřit v to, že tu naši kulturu, způsob našeho života a naše svobody, že je ubráníme. Tohle je jediná možnost, aby jsme věděli o tom nebezpečí, které by nám mohlo hrozit. My vám, vážení posluchači, rovněž děkujeme za vaši pozornost a poslech. Samozřejmě tento i další pořady Svobodného vysílače si můžete stáhnout v našem archivu na stránce svobodný-vysílač.cz ve formátu MP3, anebo si nás vyslechnout i na kanále YouTube. To by bylo pro dnešek vše. Cyklem pořadu Hovory u klávesnice vás provázel Vítek na Svobodném vysílači studiu Tapin Radio a s přáním příjemného poslechu dalších pořadů se s vámi opět příště těším znovu naslyšenou. Hezký večer.